Dobrý podvečer, vážení přátelé, Sobodného rádia a studia Beta obzvláště. Podle původního programu dnes měl být hostem studia Beta bývalý předseda nebo prezident agrární České agrární komory, pan inženýr Jan Veleba. Bohužel byli jsme domluvení, témata jsme měli domluvené. Dnes mi oznámil, že včera skolaboval z vedra. Takže se omlouvá, protože se musí z toho, z toho kolapsu dostat. Tak jsem samozřejmě na poslední chvíli nedokázal zajistit dalšího hosta, tak rychle to nejde, protože se musí udělat scénář, musí se připravit a domluvit témata, aby tady ten pořad měl nějaký smysl a něco vám přinesl. A tak jsem se operativně rozhodl, místo abychom dali nějakou reprízu staršího pořadu, tak jsem se rozhodl, že udělám výjimečně ve čtvrtek nad, nebo ve středu, pardon, ve středu nad dopisy posluchačů s interakcí. A tak tady jsem pro vás a vy tady můžete být s námi. Původně jsem se chtěl bavit přes o nebezpečné situaci, co se týče zásobování potravin. Je to tak, <kly> že, a teďka budu používat informace, které jsem se dozvěděl od pana Veleby, že se tady záměrně likvidují i firmy, úspěšné firmy zemědělské, které obhospodařují větší, větší, polnosti a větší, větší rozsahy mají. Je to tím, že Evropská komise nechce ve východních zemích, tedy v koloních, k tomu se ještě dostanu, Nechce mít rozvinutý zemědělský průmysl, zemědělství nechce mít rozvinuté a proto dělá všechno možné, aby velké firmy, které především zásobují potravinami většinu obyvatelstva, aby zlikvidovala. Oni totiž i ty dotace jsou postaveny tak, že ve východní, střední a východní Evropě s výjimkou Polska, protože Polsko si dokázalo přístupu do Evropské vyjednat, unie vyjednat výjimku jako zemědělsko-průmyslová země. Takže zemědělství, a to nejenom rostlinná, ale i živočišná výroba v Polsku skvělá na rozdíl od naší, protože my jsme určení k tomu, abychom tady nic nevyráběli. A on mi uváděl i příklad, který firmy, která má všechno supermoderně, velká zemědělská firma, velmi supermoderně zařízené, třeba kravíny a, a další, další ty živočišnou výrobu má počítačově řízenou a, a dávkování a tak dále, to znáš velmi špičkové úrovni. A přesto tato firma je určená k likvidaci, protože to je velká firma, a to tak, že se jí záměrně snižují výkupní ceny toho masa nebo toho dobytka. E, tak a teďka musím říct, proč tomu tak je. Jestli si pamatujete na profesora Iva Budila, který tady nedávno byl, a který tady říkal o tom, že již dávno předtím, než vůbec vznikla Evropská unie tohoto typu, tak už dávno předtím se ty globální mocnosti, plánovači, tak už v podstatě pracovali celá dlouhá léta na tom, aby se stal z bipolárního světa, to znamená na jedné straně kapitalismus, na druhé straně socialismus, to znamená vyrovnaný to bylo samozřejmě ne počtem států, počtem obyvatel, to bylo nesrovnatelné. Nicméně tady ta bipolarita byla. A zájmu té bipolarity Československo tehdy mohlo být na špici, na špici zemědělské produkce, protože jsme byli z větší části, nebo z velké, nebo z velké části potravinově soběstační. Hovoří se o 92% plodin rostoucích v našem klimatickém pásmu. To znamená rostlinná výroba, živočišná výroba. My jsme v počtu na obyvatele měli velmi vysoký počet skotů, počet prasat. Měli jsme velmi na vysoké úrovni, jsme měli mléčný průmysl, vyváželi jsme mléko ve velkém a mléčné výrobky, byl potom, byla potom poptávka. Takže do Československa se dovážely ty, ty vzpomínané sluníčkáři tak oblíbené banány a vůbec tak oblíbené ty jižní plody. Samozřejmě vzhledem k tomu, že tady existovalo embargo a neexistoval volný trh, právě kvůli těm politickým, geopolitickým záležitostem, tak nám sem nemohli dovážet ti západní zemědělci a pěstitelé ty banány po celý rok, jako tomu je letos, nebo ty pomeranče a mandarinky. A také jsme je měli předražený, ty nákupy jsme měli předražený, protože to bylo ze západních zemí. A takže tady byli jenom na ty Vánoce a tak dál. Nicméně se snažili to kompenzovat s kubánskými pomeranči, ale kdo si to pamatujete tu dobu, tak kubánské pomeranče mě osobně nechutnali, protože oni měli velmi slabou kůru, ale o to víc měli uprostřed těch stroužků, takových těch půl měsíčků, tak tam měli toho tvrdého, takže já jsem měl radši ty španělské s tou silnější kůrou, ty byly sladší taky. Takže z té kuby nám toho dováželi méně, protože o to nebyl takový zájem mezi lidmi. Já si pamatuju, že když se chodilo nakupovat a objevily se kubánské zelenině, kubánské pomeranče, tak že se po nich nezaprášilo, tak jako po těch španělských, protože většinou se dovážely španělské tehdy. A ty byly lepší, mnohem lepší. Takže to bylo zhruba těch, já nevím, 8-7 toho cizokrajného ovoce, zeleniny, a která se dovážela. Vím o tom, že, a já jsem, když jsem se připravoval na pořad s panem Velebou, zemědělským odborníkem, vím o tom, že Československo tehdy muselo se podílet za poměrně nevýhodných, nevýhodných cenách, při nevýhodných cenách, i na výživě ostatních států. To znamená, že my jsme museli vyvážet nikoli za tržní ceny, ale za smluvní ceny RVHP, obilí, kterého jsme tady měli dostatek. Nemluvím o počátcích, třeba v roce 1947 tady bylo sucho a tehdy se vykládali a viděl jsem dokumentární snímky, že jsem ještě nebyl na světě, ale viděl jsem ty dokumentární snímky, jak se k nám z tehdejšího Sovětského svazu posílali vagony obilí, protože tady se totálně neurodilo, tak ten v podstatě to zemědělství se za ta léta do těch 80. let rozvinulo natolik, že si s tím dokázali ty zemědělci poradit. Byly tady zavlažovací systémy, odvodňovací meliorace, já nevím co všechno možného. Zkrátka a dobře, my jsme byli. Měli jsme třeba potravinářské normy, vážení, to je velmi důležité. My jsme měli potravinářské normy, které byly jedny z nejpřísnějších potravinářských norm vůbec na světě. Můj spolužák z gymnázia byl krajským hygienikem a ten se staral právě o tu hygienu potravin. A když jsme se bavili na poslední, co jsme se viděli, tak on mi říkal, že okamžitě po 90. roce první, co vlády dostali nařízeno, aby zrušili české státní potravinářské normy, protože se sem hrnul, jak, jak tsunami se sem hrnuli řetězce Kon, nadnárodních korporací a ty samozřejmě vůbec neměli v úmyslu dodržovat ty naše přísné e, československé normy potravinářské, takže se zrušili. A říkám ještě jednu věc. 95% potravin a výrobků potravinářských by pot, ne, dneska neprošlo, v co se nakupuje v těch supermarketech, Neprošlo těmito někdejšími československými potravinářskými normami. Byla to ČSN, Československá e, státní norma. Takže my jsme tady byli, a bylo to domluvené hned od počátku. A teď se vracím k tomu, ty myšlence pana profesora Budila. Dávám mu zapravdu, samozřejmě. Když se domlouval 30 let, 30 let se domlouval pád e, toho socialistického bloku, tak e, tehdy se už ti moci páni, ti globální, globální, hráči nejvyšší dohodovali, co, kdo, kde musí dělat. A pan profesor Budil řekl jasně, ten západ nemá rád Slovany. Je to dlouhodobě a dlouhotrvající, nemají rádi, rádi Slovany. Takže se Slovani musí zrazit na kolena. Jak se ničí stát, jak se ničí národ. Je to několik kroků. A teď se zamyslete, prosím pěkně, nad tím, jak ty kroky pokračovaly. Nejdříve se tady rozpoutala, Havel s tím začal, když začal zvracet na slušovice, tak se začal útok na zemědělská družstva. A teď vám řeknu osobní zkušenost. My jsme za hlubokého socialismu jezdívali točit s takovou partou, jsme jezdívali točit dokumentární filmy o rally, o soutěžích, o soutěžích v automobilismu. Jezdili jsme na všechny rally, které se konaly na území České republiky a protože se nám tomu to poměrně dařilo, takže nakonec ty naše záběry se vysílaly i v České, nebo v té v Československé televizi, měli jsme s nimi smlouvu a takže jsme jezdívali na tyhle ty závody a dostávali jsme akreditaci jako oficiální filmářský tým. Měli jsme tam osvětlovače, měli jsme tam zvukaře, měli jsme tam filmaře, kameramany. Měli jsme to na celkem dobré úrovni. A my jsme třeba tehdy dostali pozvání jako akreditovaní novináři, když jsme dorazili na baru tak jsme dostali pozvání od předsedy Slušovic Čuby na takové setkání se delegací amerických farmářů, kteří jezdili po Evropě a koukali, kde by se co naučili, kde by co okoukali a co by mohli, v podstatě čím by mohli zlepšit svoji práci a svůj život. Tehdy jsme se sešli ve Slušovicích, tam byla udělaná taková kavárna to je v tom letadle. Takže se to konalo v tom letadle. Ti, co jsou o tamtu, tak si to určitě budou pamatovat, že tam bylo to letadlo. A já jsem byl osobně přítomen, když po té návštěvě Slušovic, ti farmáři, američtí farmáři, tam seděli a povídali, tak jsem byl osobně přítomen u toho, jak vznášeli obdivná slova těm tomu provozu v těch slušovicích, ale protože nebyli jenom ve slušovicích, ale byli i v jiných JZD, tak tam padla slova těch amerických farmářů o tom, že jedině združování se do družstev, a nebo do našich traktorových stranic. má smysl, protože to zrychluje, zjednodušuje práci, zlevňuje tu práci, protože ti farmáři mu, musí mít všichni všechny stroje. A tam padla ta stro, slova, a bylo to někdy v 86. roce, myslím, že budou v američtí farmáři po vzoru československých zemědělců, že budou pravděpodobně zakládat farmářské korporace. To, a já jsem se ptal toho jednoho, jak si to představují, no, že se združí pět velkých farmářů v té oblasti a dohromady, že si budou kupovat třeba secí stroje, kombajny a takovýhle záležitosti, aby to nemusel mít každý jednotlivě. Proč to mluvím? Od, proč o tom hovořím? Protože tehdy oni, ti američtí farmáři, velmi, ale velmi ocenili československý způsob zemědělství. Říkali, že to máme na mnohem vyšší úrovni než Poláci nebo v NDR a ono to bylo také dané tím, že my jsme museli RVHP, to, to byla Rada vzájemné hospodářské pomoci pro ty mladší, tak my jsme jim tam museli dodávat potraviny, především tedy obelí, aby se jim tam zvedla také životní úroveň. V 90. roce bylo v Československu z celé, celého bloku socialistických států nejvyšší životní úroveň. Takže to jsou moje osobní zkušenosti se zemědělstvím, kterým jsem nikdy nic dohromady neměl, protože já jsem neměl a nemám celý život nemám na zemědělství buňky a. Nikdy mě to nelákalo, nikdy jsem neměl touhu pěstovat něco na zahradě a a, a takovéhle věci. No a pak jsem 35 let musel obdělávat na přání bejvalé manželky ohromnou zahradu a na 35 let jsem to nenáviděl. až jsem potom tak tak. A přesto jsem musel uznat, že ti zemědělci to dělají dobře. Měli jsme tady všecko. Já jsem potom byl, bylo to v 70. asi třetím, druhém, druhým rokem, 72, 73, jsem byl hrát stolní tenis v tehdejší NDR a oni mě tam pozvali do té jedné rodiny a dali mi tam nějaký ten talíř k večeři, takový ten studený, ten, ten talíř a to. No a bylo tam takového, co jsem neznal, jo, nějaké ty, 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 jejich jídla, ale co jsem znal, to byly volejovky, protože ty jsem měl rád a já jsem si vždycky k namazal dva chleby s máslem a jsem k tomu tu, krabičku podlouhlou těch olejovek, otvíral se takovým tím klíčem. No tak jsem si říkal, co tady budu jíst ne, ne, neznámý věci, tak si s ním tenhle ty volejovky. No tak jsem si namazal ten krajíc chlebem, který tam byl, chleba, a dva, teda, a ty, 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 ty olejovky jsem sněd. Oni na mě koukali. Já koukal na ně, potom, já se, když jsem je, tak jsem se na ně nekoukal. A pak mi ten pán povídá, Vy máte u vás dost olejovek? Já říkám, samozřejmě, já to mám plný krámy. Tam, když jdu do, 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 do toho našeho konzumu, co tam je, tak si tam můžu vybrat rybičky, šproty. Ve volejí, uzené, v tomatě, zavináče, rybíče a těch konzerv, těchto máme dost. U nás je to, v NDR to bylo, veliká vzácnost. Takže to se dává na ten stůl, že by si každý jenom vzal trošku pro chuť. Takže mě bylo trapně, omlouval jsem se, a když potom přijeli eh, recipročně na návštěvu k nám, tak eh, oni tam hráli sestra s bratrem, tak jsem každému, Abych si to odčinil, tak jsem každému koupil a dal pět těch krabiček podlouhajících takových těch volejovek v tom, ty těch vzených. Takže to jenom říkám jako ukázku toho, jak jsme se tady měli líp než v těch, těch zemích eh, okolních. A to bylo naplánované před těmi 40 lety, 40 lety před 90. rokem, okolo roku 50 se to začalo plánovat. Ono už v podstatě po válce. Vzpomeňme si jenom na onen slavný projev Winstona Churchilla ve Faltnu, kterým odstartoval studenou válku. Tak od té doby se plánovalo zničení tohoto východního socialistického bloku, ale zároveň se plánovalo, že se musí ty země totálně zničit. A teď řekneme ty kroky. V první řadě se začne hned ze začátku, jak se jim podaří ta změna, tak se začne měnit školství. Protože školství je dlouhodobý proces. A oni nepotřebují vzdělaný, moudrý, chytrý lidi, kteří by měli ve škole učený analytickém myšlení. Oni potřebují tupce, který budou dělat jenom otrockou práci ve skladech a u pásů, někde v montovnách, a nepotřebují chytré lidi. Takže se začaly hned po v 90. roce změněny v osnovách ve školství. Určitě si to pamatujete. Dnes mají středoškoláci tak mizerné znalosti, že nemají jejich úroveň nedosahuje ani základních devítiletce letce dříve. Samozřejmě, obory, které se studují na vysoké škole, jsou mají naprosto nulovou šanci proniknout na trh práce kromě těch neziskovek a politiky. Vidíme to na Pirátech především. No a taky na topce a podobných stranách. Druhý krok. Musí se zničit armády. Takže se začali, přišel s tím tenkrát Vondra, musíme tu naši armádu, která je založená na brané povinnosti a základní vojenské dvouleté služby, tak to musíme zrušit, uděláme si malou profesionální výkonnou armádu, tak samozřejmě jsme si z toho udělali operetní expediční sbor, který by nedokázal ubránit proti nikomu ani, ani Prahu snad. To znamená, že to byl první krok, bylo zbebnutí obyvatelstva, dlouhodobá, dlouhodobý projekt, proto i inkluze, to byla součástí zbebnutí toho to obyvatelstva, protože se musí přizpůsobit učební osnovy těm inkludovaným žákům, to znamená těm lidem, kteří mají tu mentální schopnost menší, tím pádem se snižuje celá úroveň výuky. Druhá, ten druhý bod, zničení obrany schopnosti státu. Podařilo se. Třetí bod, zničení zemědělství, zničení potravinové soběstačnosti. Zruša, že začaly se rušit jako socialistické výdobytky zemědělská družstva, začaly se vracet polnosti v restituentům, kteří o tom neměli ani ponětí. Rozčístilo se to, ta zemědělská průmyslová výroba, protože to zemědělství bylo na průmyslové úrovni. No a samozřejmě soběstačnost potravinová šla dolů, ale ono to nestačilo tohle. Udělali se normy pro východní stři, státy a, střední, státy střední Evropy, se udělali naprosto jiné dota, dotační podmínky než pro západní státy počínají německým zemědělcem. Tehdy se říkalo, že to je přechodná doba na sedm let, když jsme vstupovali do Evropské unie v roce 2004. Dneska máme rok 2023 a ty diskriminační a výsměšné dotace mnohem a mnohem nižší než na západě tady jsou dodnes. No výsledek za těch 33 let je jasný. Jsme zhruba ze 20 až 30% soběstačný. A to možná v některých oblastech ani to ne. Proč? Stát, který nemá vzdělané lidi, má blbce, tak se snáze ovládá. Snáze se jim vymejvají mozky. Snáze tleská a vítá své otrokáře a zotročovatele. Stát, který se nedokáže ubránit, nemá armádu, nemá mladé muže, kteří by byli fyzicky, psychicky i odborně vycvičení na, na, na vojenskou službu, tak ta armáda profesionální, to je výsměch. Sebere se, sebere se potravinová soběstačnost, protože člověk, který má hlad, tak je vděčný, když mu páníček dá kus žvance. Podívejte se na, na psi třeba. Když psovi nedáte dva dny nažrat tak je strašlivě radové A když ten třetí den přinesete to jídlo, tak vám bude lízat ruce v že jste mu dali nážerat. Tak je to i s lidmi. Proto se musel zničit zemědělství. Totálně zničit. A je totálně zničené zemědělství. Jak? Velice jednoduše. Výkupními cenami. Uvědomte si, všechny, všechny ty řetězce, nadnárodní korporace, je naprosto lhostejné, jestli je to Tesco, Lidl, Kaufland, Billa a já nevím, jaké tady ještě jsou. Všichni jsou spojeni, ty manažeři jednotlivých těch řetězců, těch nadnárodních korporací jsou ve styku. A všimněte si, jak to mají šikovně rozdělení. Jeden řetězec má slevu na jednu věc, druhý řetězec na druhou, třetí řetězec na třetí, nikdy nenajdete řetězec, který by neměl dražší zboží než ten vedle. Vždycky tam je některé dražší zboží, protože spolehají na to, že lidi tam přijdou za tou jednou slevou a nakoupí si už všechno a up, už neuvažují o tom, říkají si, tak teď jsem si koupil tady ve slevě slunečnicový volej, to jsem udělal dobře, koupil jsem netři, tři, ale přitom, že si tam koupil ještě ani mouku, máslo, který je mnohem dražší než někde jinde, to už mu je jedno. Takhle fungují tady ty řetězce. A další marketingový tah. A to jsem viděl na vlastní oči. Byli jsme v Kauflandu a tam jsou ty vždycky v každém řetězci a zase psychologie. V každém řetězci máte červenou barvou označené akce. Aby to každého bouchlo do očí, protože červená barva je výrazná, každý, každý na ní koukne. A já jsem tam koukal, že tam byla normálně bílá cena u nějakých zeleniny, myslím, že to byly tehdy v zimě, to bylo, byly to salátové okurky, a byla tam cena za jednu tu okurku asi 24 korun. A my tam nakupujeme takhle vedle, a protože já tam vozím, je, jsem vozič vozíků, a žena nakupuje, já to vozím a dávám dovnitř, tak koukám, kde co lítá, tak vám jako, jako z jara koukám na to, že tam přišla ta pracovnice toho Kauflandu, sundala tu bílou cenu tu okurky za 24 korun a dala tam tu červenou, jako z, že to je v akci. A víte, co tam bylo zapsáno? Že tady je sleva, já nevím kolik procent, jenom za 23,90 ta okurka, předtím toho bylo 24, a lidi to šli a kupovali protože si neuvědomili, že tam dřív ta, ta, samá okurka byla stejně drahá, takže ji tam nechávali. Ale teď je to ve slevě, tak si to kupuje. Takhle se to dělá ze vším. Jsou to pseudoslevy. Nebo udělají velkou akci letákovou v televizi, že mají 30% slevy až do vyprodání zásob. Druhý den ráno hned tak otevřou se tam ženou lidi a zase se jim nedivím, protože mají hluboko do kapsy na tu slevu, přijdou tam, sotva otevřou a na ty na ty 30% slevy jsou dva, tři kousky. Protože tam je napsáno do výprodání zásob. A tady jsou zásoby jenom ty tři kousky. No tak ty první tři lidi si to koupí, tak kalaciny a ty druhý mají smůlu. Takhle se to dělá. A jinak to, jak se smějou sluníčkáři našim důchodcům, že se tam hrnou za slevami při těch jejich důchodech, protože tady ty statistici, to je taky svinstvo, vůbec neříkají o meridiánu těch důchodů. Oni říkají průměr. Tak jestliže tady má nějaký generál, diplomat, já nevím co, 240 tisíc korun důchod, tak si vemte, kolik těch důchodců musí mít těch 11-12 tisíc, za kterých se nedá dneska pořádně ani žít, aby se to zprůměrovalo na těch asi 15 nebo 18 tisíc korun. Takhle se dělají průměry. Krásně o tom hovořil, o těch, o těch průměrech a o těch statistikách e, Felix Holzmann s tím kuřetem. Že si snět kuře a statisticky tam byly dva, tak každý měl půlku, no takže akorát ten se přejet a ten nedostal nic, ale statisticky měl každý půlku. Skvělý Felix Holzmann. Takže to je, to, to je tohleto. Další věc u těch potravin. Byl tam v podstatě úkol a záměr 100% být stát a obyvatelstvo závislé na dovozu potravin. Představte si, co by se stalo, kdyby najednou začali stávkovat všichni dopravci řetězců, kteří vozí zboží do těch, do těch řetězců, do těch supermarketů. Tak během týdne, možná tří dnů, jsou ty supermarkety vykoupený a protože málo kdo si dělá zásoby, tak by pak byl hlad. To oni moc dobře vědí. A proto tyhle ty státy, slovanské státy, ve střední a východní Evropě především, Museli se dostat do pozice žebrajícího psa v misku žrádla. A jsme tam. Na druhou stranu, tady máme banánu, že to nikdo nekupuje, a paradoxně jsou banány mnohem lacinější než brambory. No, tam jsem se taky doslechl v tom, v tém, tom nějakém obchodáku, myslím, že to bylo bile, jak ta paní říkala: No, podívejte se, ty brambory jsou naše a jak jsou drahé, a tady banány se dováží a jsou lacinejší. Já jsem si říkal, drahá paní, ty brambory, které vy tady vidíte za tu, dva, za, za tu drahotu, tak ty nejsou české, protože český bramboráři jsou už zlikvidovaní. To jsou dovozovaný, dovozový španělský brambory a nebo Maroko sem vozí brambory, proto jsou tak drahý. Protože já jsem nedávno viděl, jak... A četl jsem článek o nějakém družstvu, které mělo ten sklad brambor a dostalo takovou nabídku nizonkou od těch řetězců, protože jsou domluvený. Takže to skrmili, co měli dobytek a pak jim to tam hnilo, protože to nikdo nekoupil. Obilí. Naši zemědělci letos, už jsem to taky četl, se obávají, že neprodají obilí, protože je tady eh, nuceně nakoupeno eh, obilí z Ukrajiny a znova řeknu, to obilí vyrostlo na Ukrajině, ale Ukrajině a Ukrajincům nepatřilo ani zrno, protože prodávají tyto obilí dva roky dopředu na stojáka, ještě nevyzrálé. Oni na tom jenom pracují. Ale mají takové normy, že to je plný pesticidů a sajrejtů, který se u nás nesmějí používat, ale u tom obilí se to používat může jenom protože že to je ukrajinské. A ti naši vládní pitomci si vůbec neuvědomují, anebo si to uvědomují a o to je to horší, že ten Ukrajinec, který tam dřel na tom poli, tak z toho měl pár, pár hřiven, ale veškerý zisky budou mít korporace, které mají sídl za mořem. Takže tady, když pomáhají Ukrajině a kupuje se tady to závadné obilí, tak vůbec nepo, nepo, nepomáhají Ukrajině, ta už z toho prodaného obilí nedostane ani halíř. Ty už dostali peníze pár FUFníků za to obilí, které tam stálo na tom poli. To si koupili ty korporace stojící po, to a kolik let dopředu. Poláci už u nás kupují tři roky dopředu o, u, obilí úrodu, úrodu obilí. Ale jaká je to cena? Směšná naši na tom dělají, sklidí to za tu směšnou cenu, jim to potom nechají, no a ty to potom draze prodávají, nebo z toho dělají drahý výrobky, které zase prodávají nám. Takže takhle se ničí, a o tom jsme se tady s panem Velebou chtěli bavit, takhle se ničí státy. A pak je tady ještě jeden aspekt, který je typický pro kolonie. Pan profesor Ivo Budil tvrdil, a má pravdu, že už tehdy, když se začalo rozdělovat střední a východní Evropa, a byla tam příprava, říkám, desetiletí, tak jsme byli určeni na periferii zájmu, na periferii Evropy. To jsou slova profesora Budila. Já tomu říkám, že my jsme normální klasická kolonie. V klasické kolonii se záměrně drží nízko mzdy, aby vydělávali kolonizátoři, záměrně se drží obyvatelstvo v chudobě, protože chudí lidé jsou rádi, když dostanou potom nějakou, nějaký žvanec a všechny zisky plynou z republiky pryč. To se dělo od samého počátku v potravinářství. Teď se tady, jsem četl nedávno statistiku, takovou oslavnou statistiku, že v 90. roce snědl průměrně za rok český člověk 67 kg vepřového masa a asi 28 nebo 30 kg hovězího masa, míň kuřecího masa. A teď, že se to otočilo, že se nejvící kuřecí maso hovězí velmi málo a vepřové kleslo asi na 26 kilo, teda 26 kilo za rok. No samozřejmě, tak se podívejte na ty ceny. Já jsem se nedávno koukal na irský steak, kilo stálo, on no tam bylo, to nebylo kilo v tom plátku takovém, ale kilo tam stálo asi 960 korun. Kdo si to může dovolit? Udělat si z toho třeba tatara doma. Za 960 korun kilo, ono tam toho je 30 reka, takže to stojí, takže to stojí třetinu, že jo, 300. Taky to tam mají, protože to nikdo nekupuje. O tom jsme se právě měli bavit s panem Velebou a je mi moc líto, že to vedrouho se na něm podepsalo a z tohohle místa mu přeju, mu přeju aby se z toho brzo, z toho kolapsu dostal. Jestli se nepletu, tak ona se taky bude konat země živitelka, tak tam asi pan Veleba by chtěl být už fit, aby se tam mohl podívat. Tak, to bylo o tom zemědělství a o tom, jak se tady záměrně niší, ničí potravinová soběstačnost. Ona se tady ničí, já jsem zapomněl ještě jeden bod toho ničení státu a to je zničení, kompletního zničení průmyslu. Představte si, že já jsem nedávno, no tak asi půl roku to je, Četl a nevím odkud to bylo. Byl to nějaký američan, který si dal tu práci a zjišťoval si, co se všechno v Československu, 15 milionem Československu, vyrábělo. A zjistil, že jsme tady vyrábělo 3,5 tisíce položek e, průmyslových výrobků, od jehel do šicích strojů až po lokomotivy a Motory do ohromných zámořských lodí. A říkal, že když to porovnával se světem, tak takhle velký stát, spíše malý stát, 15 milionový stát, takovýto rozsah průmyslu vůbec nikde na světě neměl. Po 90. roce se říkalo, že jsme byli nekonkurenceschopní, že jsme byli. Ne, ne že to nikdo nechtěl ani ty potraviny. A zase osobní zkušenost. Mám kamaráda, který utekl v 68. roce do Německa a když v 90. roce otevřeli hranice a on mohl zpátky, tak víte, co udělal? První, úplně první věc, kterou přijel. Přijel jsem s tím minivanem, byl to Renault Space, a tady skoupil mražený kuřata, co se mu do toho vešlo o kterých se tady tvrdilo naši novináři zmanipulování nebo zaplacení a hl, blbečci lidí, kteří neměli přemýšlet, že máme ty kuřata jedovatý, že tam cpeme penicily na jáným takovýhle, bylo to kravina. A že Němci to mají mnohem lepší. On nadspal celý Espace těma kuřatama a hned jel jako, jako, jako s větrem o závod zpátky do Německa ani se nechtěl u, nás zastavit na kafe, protože říká, že to musí do ještě zmrzlé. A já říkám, a proč toho kupuješ tolik? A na... on povídá, prosím tebe, víš, kolik na tom vydělám? Já na tom plným espejsu těch kuřat vydělám víc, než si vydělám měsíc za, za měsíc práci. Lidi mi utrhají za vaše kuřata ruce. To se stalo mně na vlastní kůži v 90. roce. Nestačil jsem zír. Takže to byly záměrné všechno keci. Průmysl, že jsme nevyráběli. Zetor Brno. Do 80 zemí světa vyvážel. Java. Do dneska jezdí ty naše kejvačky, ty javy. Do dneska jezdí v Indii a v Ázii vůbec. Běžně. Indové si koupili od nás značku Java protože u nás se přestala vyrábět, nebo já musela přestat vyrábět, přece nesmíme nic vyrábět dobrého, a vyrábějí naše klasické javy, které nám za velký peníze dneska dovážejí. To jsem se dočet na garáži, na internetu. My jsme zkrátka odsouzeni k nejhorší kolonii, jakou neokolonialismus zná. Ale nejenom my. Říkám, Poláci jsou výjimka, ale i tam se to na ně tlačí. My, Slováci, Bulhaři, pobalské státy, a ty jsou fašistické, nacistické, v Estonsku jsou pochody SS Galicien, takže ty jsou na tom taky blbě, a jejich tam polovina už, protože o tam ty, ty lidi z těch pobalských zemí utíkají, jak se tam špatně žije. Takže třeba v Rize už jsem se dočetl, že je jenom polovina obyvatel, než která tam byla před tím 89. rokem. My tyto státy, Bulharsko, Rumunsko, Moldávie a vůbec tyhle ty státy, tak my máme být na tom stejně, jako byli v minulém, předminulém století na tom africké kolonizované země. A pro, to se to promítá i do toho zemědělství. Protože my dneska nevíme, jestli si koupíte mouku opravdu z, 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 toho z obilí, z žita nebo pšenice, nebo z čeho to tam dělají, anebo jestli vám tam polovičku nerozemelou brouky. Protože jsou tam jenom značky a tam to nenapíšou. Pozor, tady to jsou, to jsou z brouků. Toto je naprostá známka devastace stát. A co se týče, nebo další věc, vemte si tady na, vedle na kladno, poldy kladno. Poldovácká ocel byla druhá nejkvalitnější ocel po švédské oceli vůbec na světě. Tehdy dostal Vladimír Dlouhý, bývalý komunista, který rychle převlíknul kabát a dostal za úkol zničit Poldovku a zničit celý, celý kladenský podniky a tak je zničil. Podívejte se, dostali jsme nabídku od Číny na Tatry. 815 nebo 813 a teďka nevím na Tatry. Musela se sem vzít americké vedení Tatry, Kopřivnice, které si, já nevím, kolik tam bylo toho vedení těch mladých kluků, ty si dávali milionový, milionový mzdy měsíčně a měli jediný úkol zničit Tatru pak to vzal někdo jiný, pak odešli, když byla už zničená. A Tatra dostala nabídku na kolik let, že by musela rozšířit výrobu a na tři směny, aby to stíla do Číny. Tady v Číně se hodně staví, že jo, tak potřebují hodně terénních aut. No Evropská komise nám to zakázala. A víte, kdo se tam dostal na ten kontrakt? No německý man. Zase klasická, klasická kolonialistická politika ke státu, který má být kolonie. A úplně poslední věc. Včera, když jsme tady byli s Jiřím Kobzou, tak tam byl dotaz jeden, že by se že, že jsi někde dozvěděl, že se chystá zničit ty státy, národní státy a udělat jeden, jeden spojený evropský stát. Prosím vás, s těmhletou vizí s vizí se zakládala Evropská unie. Já jsem četl tady knížku, bude, to v archivu, kdo stá za Evropskou unii, fašistické kořeny Evropské unie, protože ty politické teze a vůbec pokračování, jak se to má dělat, tak vypracovávali nepotrestaní nacističtí ideologové. Dokonce tam v té knížce jsou vyfocení a popsaný jejich osud. A přesně se to naplňuje. Naše nejmoudřejší, nejvzdělanější, nejchytřejší a vesmírně oblíbená předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová nebo Adamová to úplně jedno, který jméno je první, který druhý, tak ta představte si, prohlásila, já se nechci srovnávat s Margaret Tečrovou, ale některé jejich, její teze rozvíjím mnohem lépe než ona. Co řekla teda jinými slovy, jsem lepší než celá Margaret Thatcherová. Jenomže tahle ta vysoce inteligentní, kultivovaná, Skromná, submisivní dáma asi vůbec nezná slova Margaret Thatcherové, která na vizi Evropské unie prohlásila, že pokud Evropská unie vznikne taková, jakou ji připravují, to znamená tu dnešní, tak to bude znamenat konec Evropy. Podívejte se, byla prorokem ale nebyla prorokem ve vlastní zemi. Dneska už osm nebo devět velkých, řekl bych největších měst ve Velké Británii, v Anglii, pardon, v Anglii, ovládají muslimští primátoři. A proč? Velice jednoduše. Tito migrantští invazisté, to, není, to nejsou migranti, to je invazní vojsko. Všichni si toho všímáme, vidíme ty videa, tam nejsou staří, nemocní lidé, ženský děti. Ne, plné čluny mladých kluků. To je invazní vojsko. Jsou tři, popisoval to byl Warner, jsou tři etapy převzetí moci ve státě, který není muslimský, ale stane se muslimským. První je, přijde tam pár muslimů, kteří nedělají vůbec nic špatného, jsou velice slušní, pohybují se na velmi frekventovaných veřejných místech, ženy v těch burkách a chlapy v těch fousech, aby si na ně obyvatelstvo zvyklo. Protože když by tam přišli poprvé, no tak každý bude čumět jak z jara na ženskou burce, že jo? I když tady dneska máme elektronické média, internet. Ale to je první fáze. Všude rozeset Takové předvoje, aby se na ně lidi zvykli. Pak jich přijde víc. Legálně nebo ilegálně, naprosto jedno. A začnou, a je to zase programové, prosím pěkně, začnou rozsévat strach. Útoky na redakci, záminka tam byla, že urazili Aláha, útoky nákladním autem na vánoční trhy, útoky, a zapalování kostelů vysnota dám A nejenom to, ale ve Francii hoří spousta křesťanských kostelů. Zkrátka rozesévat strach. Třetí a závěrečná je, že těch migrantů muslimských a je úplně jedno, jestli jsou z Blízkého východu anebo z Afriky, je tolik, že začnou mít začnou mít požadavky na volební právo. Jakmile to některá země udělá, je ztracena. Protože oni se dostanou do státní zprávy, nejdříve na městských úrovní, dneska už má Velká Británie muslima i premiéra, takže takhle se ovládají a za nějakou generaci budou křesťani a domorodci v menšině. Nejdřív se ovládnou města, protože ti domorodci začnou z těch měst ze strachu utíkat na venkov. Ten o ten zatím nemají zájem. Ovládnou města, ovládnou podniky, ovládnou sociální zprávu, teda myslím jako tu zprávu těch měst. No a pak se začnou dostávat do vysoké politiky a podívejte se, Británii mají muslimského premiéra. Za nějakou generaci dvě se zauzákoní islám jako jediné povolené náboženství ve Velké Británii a lidi, kteří se budou tomu bránit, tak budou mít velmi, velmi těžký život a to i na těch vesnicích. Takhle to mají naplánované. A dneska jsem se dočetl, že z Německa začíná, ne, pardon, z Polska začíná masivní odliv Ukrajinců. A to kvůli tomu, že od 1. srpna Poláci přestali dávat tak štědré dávky těm všem Ukrajincům, kteří tam přišli. To za prvé. A za druhé, musí prokázat, že jsou potřební. To znamená, když mají milionové auto, tak ať ho prodají a z toho žijou, než budou mít další. No a Ukrajinci odcházejí. Někteří se vracejí zpátky do na Ukrajinu, ale většina má namířeno dál na západ za snadným životem. A Poláci, ti sluníčkáři, ne ti lidé, kteří tam píší na těch fotbalových stadiony, že nechtějí banderistán, ale ti sluníčkáři, tyhle ti progresivisté, globalisté už žvou, že jim tam bude chybět pracovní síla. Ježíši Kriste, před dvěma lety tam žádní ukrajinští migranti v takovém míře, že jich tam milion skoro, nebylo a Polsko fungovalo. Podle těchto těch demagogů, kdyby tam nepřišlo milion těch Ukrajinců, tak všichni makají jako barevní, jo? tak by se jim zroutil svět, jak to tam píšou takhle. Není to pravda. Hrozí nám tady ukrajinizace, Protože u nás tu prohlásil pan premiér, že 75 Ukrajinců se nechce vrátit, chtějí získat české občanství, no a jim se to líbí, protože to budou jejich voliči. Takže vážení, o tom jsem si chtěl povídat s panem Velebou a je mi líto, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tak, máme pět minut do konce první hodiny, zase jsem tady povídal, ale já jsem chtěl nahradit ten pořad s panem Velebou, protože jsme se o tom na tom všem chtěli bavit. A teď se podívám na naše SMSky. jinak prosím vás, je vás tady míň než obvykle na pořady na dopisy posluchačů, protože to bylo narychlo udělané, tak pište připomínky, vaše poznatky, sms na telefon 731 720 756 a po přestávce i volejte, abych tady nemusel pronášet zase monology, ale radši si budu povídat s vámi. Tak, první sms -ka. Dobrý večer. V 90. roce jsem jezdil do Vídně a před hranicí Užnověma pak zpět jsme se chodili vyčůrat za stodolu rakouského farmáře. Jednou nás se smíchem načapal a pozval do sklepů v podzemí chtěl se pochlubit a vyprávěl nám, jak vlastně odkoukali ta družstva od nás a spolupracují všichni v okolí, že to zraje sousedovi dřív, pomáhají si, teď se mi to ztratilo, pomáhají si s technikou, každý má něco a tak se doplňují. A my jsme si to zničili, píše Jirka Spardovic. Přesně tak, pane Jirko, přesně tak. Všichni okolo to začali dělat tak, jak se to začalo dělat tady. A ještě jednu věc jsem vám neřekl. Ale je to všeobecně známý. Já jsem ze Staré Boleslavy a ze čtvrtí, kousek od Houštky, kde vedlejší ulice se jmenuje Na písku. Ta ulice byla, ten písek, to byla, to byla dřív samostatná vesnice a byla to statkářská vesnice. Tam je jeden statek vedle druhého. Jo? A tam, já jako kluk si to pamatuju, tam bylo dvanáct statkářů, 12 statkářů, většinu jsem z nich znal, kteří nikdy nevstoupili do družstva. Z celé té vesnice původní, pak to bylo součástí staré Boleslavy, písku, vstoupili jenom tři statkáři do toho, je ZD se to zakládalo, a ti ostatní tam nevstoupili nikdy. Nikdy. Vydrželi to až do toho 90. roku. Ale zatímco ti zemědělci, ti družstevníci tam měli mnohem méně dřiny, tak tihle ti soukromí sedláci byli zedření jak šíleně zedření. I jejich děti a manželky museli dřít na těch polích, protože ono, a někteří, když neměli dost peněz, tak si nekoupili ani traktora, vorali pořád koni, koňmi. Takže vím o tom, že když jsem se s těmi lidmi bavil a s jejich dětmi, který to potom převzali některé, některé to prodali, tak ti staří, ty už jsou dneska na, na slově božím, ale ten mi říkal, Kdybych nebyl tvrdohlavý a hrdý, tak jsem do toho družstva měl vstoupit, protože jsem celý, a to říkal pán, který mu bylo 78 let, celý život jsem neznal nic jiného než příšernou dřinu. A soused, který byl v družstvu, tak se mi smál. Ale co tím chci říct? Si, kdo nechtěl, tak do toho družstva nevstoupil. Podobně tomu bylo, tam jsme zemědělský kraj, podobně tomu bylo ve Skorkově, kousek od nás, vesnice. tam jsem osobně znal tři sedláky, s jednou s dcerou toho sedláka jsem hrál pinčes a jezdili jsme spolu po turnajích, teda s celý, celým oddílem, takže vím, když vyprávila, že musí přijet na, na, na poslední chvíli na trénink, protože musela nejdřív nakrmit krávy a já nevím co ještě, tak vím, co to bylo za dřinu. A ta dcera, těch soukromých sedláků do smrti neodpustila těm rodičům, že nestoupili do družstva a ona se musela dřít až do té doby, než se vdala a utekla o Mimochodem její rodiče se udřeli a brzo, velmi brzo zemřeli. Takže není pravda, že všichni, kdo nechtěli, že museli, ti, kteří nechtěli, tak tam nestoupili. A žení přátelé, máme 20. hodinu. Já si dám, mluvil jsem o té minulosti, tak si tady dáme nějakou tu písničku a začneme třeba tím burianem, ať nám lepší záladu. Ve na 9 se budu těšit na vaše telefonáty a další SMSky. Máme po přestávce a já vás ještě jednou zdravím u vysílání studia Beta Svobodného rádia. A rovnou jdu na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Jsou ještě u nás firmy, které umí dělat kvalitní výrobky. To zas ano, ale řeknu vám, že člověku je až úzkost toho, jak to tady ti mamlasové stačili zrasovat a ponišit práci našich pracovitých lidí. Rovněž mi vadí, že vlastenecká, vlastenecké svobodné rádio nepozvali na vlastenecké setkání do Příčov. To je komické. Zrovna vás. A ten nevděk, vždyť, když vy vždy dáte prostor i šanci některým lidem typu pana Kolera. Teď pana Vandase a oni se vám nevděkem někdy i pomluvou odmění. Ani pan Skála vás v příčonech jménem nezmínil. To je nedobrý svět. Držte se, zdravím Marianka Severní Morava. Tak. Víte, já vám to řeknu asi takhle. Pane Mariane, kdyby se o tom nezmínil, bych o tom nemluvil. Příčovi se snaží celou tu dobu, zpočátku tam zvali opravdové vlastence. Ale oni mě to připadá, že oni se snaží vytvořit uměle vytvořit další elitu takzvaných vlastenců, anebo vlastenců bez, bez, bez přívazků vlastenců, kteří by eventuálně mohli po pádu, kdyby přišel vlády, já to nepředpokládám, ale kdyby přišel převzít, převzít moc. A jsou to lidé kterým se nehodí člověk, jako jsem já, do krámu. Protože já říkám tak, jak to je, jak si to myslím, jak to cítím a co považuji za pravdu. A bez obalu to říkám. Já totiž, na rozdíl od mnoha těch, kteří se tam snaží získat si popularitu, tak já nemám žádné ambice. Ani politické, ani žádné funkce, ani žádné. Členství v nějakých, v nějakých firmách nebo já nevím čeho, to znamená ani finanční. Já to rádio dělám proto celých deset let, protože jsme začali na jiném rádiu, to vy všichni víte, je to už deset let. Tak to dělám, protože to cítím jako, jako svoji povinnost vůči té vlasti, kterou můj děda vybojoval svou krví, byl několikrát zraněný, můj táta. Který to zaplatil životem, a nechtěl bych, aby se naše krásná vlast stala tou kolonii, jakou se stáváme. Ale to je přesně to, co se nehodí do krámu. Co se týče toho pozvání, víte, my jsme tam jezdívali a dělali jsme přímé přenosy. A nikdy jsme nebyli uvedeni jako, jako. i když jsme o to paní Tomkovou žádali, a já osobně, jako mediální partner, protože nás říkám, nehodím se. Svobodné rádio se nehodí. A já nemám ve zvyku se spát někam, kde nejsem pozvaný. Proto jsme tam nejeli a potěšilo mne, když mě říkali lidi, kteří tam byli, včetně pana senátora nebo ex-senátora Jaroslava Doubravy, a dalších, že se tam lidi schánili, kde jsme. Já na to mám jedinou odpověď. Se všemi lidmi, kteří to myslí s touhle republikou opravdu dobře a nejedná se jim o osobní prospěch, prosím pěkně, nejedná se jim o to převzít nějakou vládu nebo já nevím co ještě, tak pro ty uspořádáme, už jsme na tom začali pracovat se Sonjou Zikmundovou, uspořádáme ještě letos na podzim další setkání skutečných vlastenců v Kamených Žehrovicích. My musíme příští týden, nebo tenhle týden ještě možná, jestli to vyjde, musíme zajet to vyjednat, abychom věděli, jak na tom jsme termínově. A byli bychom moc rádi, kdybyste tam přijeli, a pozvu tam zase s naše hosty a mohli jsme si zase s vámi tam popovídat, protože posledně se mi to tam líbilo, bylo to tam moc, moc příjemné a byl jsem potěšen tím množstvím lidí, kteří tam přijeli. Takže já jsem zvažoval, že do, do těch příčov jenom i proto, bez pozvání, abych se tam setkal s vámi, kteří jste naši posluchači a zároveň tam jezdíte. Ale když jsem si přečetl, co tam bude vystupovat za lidi, tak jsem to nedokázal. Já se vám přiznám na rovinu nedokázal. Já mám u mě v rádiu na, na, na ve studiu Beta mám i slovenské, slovenské hosty. Zrovna zítra tady bude pan Petr Marček. Mám teď napojení na jednoho investigativního novináře, skvělého investigativního novináře díky panu Záhorskému, Záhoranskému, takže se s ním chci domluvit na další týden. A takže mám přátelé známé i na Slovensku, nic proti ním nemám, ale příčovy jsou setkání českých vlastenců. Já nejsem příznivec toho, že neexistuje rozdělení Československa a že to bylo protiprávní. Bylo to podle práva, protože to bylo odsouhlasené dvěma třetinami poslanců tehdejší, tehdejšího národního shromáždění. A nelíbí se mi, aby český, český vlastenecký sraz moderoval Slovák. A další věc. Já si neskutečně vážím Norberta Lichtnera a novináře a televizního pracovníka Luďa Hudu. Tito dva pánové vysílali na slobodném vysílači slovenském, ale kvůli Borisovi korónimu o odešli. A když jsem se ptal, proč, tak mi Ludio Hudio řekl, že se, já to řekl slušně, že nechce být spojován s chameleonem. A to mě taky vadilo. Proč české vlastenecké setkání moderuje Slovák? to není žádný český vlastenec, který by to dokázal odmoderovat. Norbert Lichtner, když jsem se ho ptal jednou, co říká na, té, na ty snahy o spojení, o pětovném spojení Československa, tak on mi řekl, proč by měli Slováci přijít zase o svůj vlastní stát, o kterém snili po celá staletí. Když pomineme ten krátkodobý slovenský fašistický stát prezidenta Tisa, tak Slováci nikdy neměli vlastní stát. A my bychom jim ho zase chtěli brát? Proč, pro Boha? A teď řeknu to, co, tam, co mi řekl Norbert Lichtner a řekl to velice dobře. My jsme jako dvě rodiny žijící v jednom domě na jedné chodbě. Často se stýkáme, často se spolu navštěvujeme, často se spolu bavíme, ale každý máme vlastní kuchyň, ložnici a koupelnu a záchod. Nikdo nám z těch druhých na to naše soukromí neleze. Takhle to teď je mezi Českem a Slovenskem. A vy byste chtěli, nebo ti lidé, říkal Norbert, kteří by to chtěli spojit, tak by zase chtěli, abychom si lezli do ložnice, do kuchyně nebo na záchod. Takže já přeju Slovákům jejich vlastní stát, přeju jim, aby opravdu se tam zlepšila situace, myslím politická, stejně tak jako u nás, ale domnívám se, že český sraz vlastenců, pokud je to skutečně vlastenský sraz, by měl hlavním moderátorem být Čech. A řeknu i, proč to byl Boris Korony protože pan Stanislav Novotný je dlouhodlitým a stálým hostem slobodného vysílače a toto bylo jeho v podstatě jakoby vďaka, vděk. To byl taky jeden z důvodů, proč jsem tam nejel. Ale říkám, kdyby pan Marian o tom nepsal, tak... No a co se týče... Co se týče... Hmm, Pepi Skáli. On tam hovořil, jak jsem se dozvěděl o svobodném rádiu a na mě nemenoval, no protože zřejmě, já nevím, abych se vám přiznal, nevím. nevím, já musím se ho, musím se ho na to zeptat. Já, když hovořím o tom našem případě, tak vždycky říkám všechny nás tři. Jak Josefa Skálu, tak je Juraja Václavíka, tak mě. Protože to tak je. A Dělat nějaké výjimky a přek... mm. Víte, ona to je svým způsobem zbabělost. Zbabělost. A já zbabělý nejsem. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. U, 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 ukrajinizace je nebezpečné to, že to, co je na nižší úrovni, vždy sebou stáhne to vyšší. Takže oni se nepřizpůsobí nám, ale stáhnou nás do svého mizerného způsobu života. Je to jako u afrických imigrantů. Domácí lidé už tolerují to, co by před 20 lety nebylo myslitelné. Uh, Pepa z Ostavy. Naprostá pravda, pane Pepo. Vemte si, jenom... Ono to je vůbec... My se, tady Evropa se dostává do otroctví a ještě tomu lidé tleskají. Jo, Ještě tomu lidé tleskají. Jestli pak by před 40 lety si někdo dovolil v teplicích, v parku vyhazovat místního člověka, jenom proto, že na, do toho parku na vodítku veme na procházku Pejska? Kdyby se to před 40 lety někomu řekli, tak se vám vysměje. Dneska je to běžné. Dneska jim bylo doporučeno těm Pejskařům, aby do toho parku, který okupují muslimové, aby tam raději nechodili. A to je přesně to, o co mi říkáte. A nejenom, to není jenom všechno. Umíte si představit před 40, 45 lety, že byste byl na každém kroku šmírovaný, že existují případy. A já jsem u jednoho takového případu byl jako novinář. Jsem to popisoval, byl jsem tam přítomen u toho, že ty kamery, co mají ty policajti, tak čumějí lidem do a do, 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 do ložnic, když to jsou ty kamery umístěny u činžáků. to bychom, nám, to bychom řekli, když by to někdo tvrdil, že to, že to tady takhle bude, tak bychom ho považovali za blázná. Dneska jsme si na to zvykli. Víte, ono to zotročování lidí, vážení přátelé, tak ono to postupuje od 60. let. Já si pamatuju na ikonický film On the Road podle knížky, podle knížky jak tam jeli ty dva herci, já si teďka nepamatuju, jak se jmenují, na těch motorkách přes ty Spojené státy vlasy jim povlávali ve větru. My jsme tehdy jezdili na motorkách taky v vítr ve vlasech. A najednou v autech jsme se nepásali. A najednou nám začali prý pro naše dobro nutit, aby jsme se vázali těmi pásy. Jsou nepříjemné, protože ať, ať jsou ty pásy sebele udělané, tak to tam furt na tom těle máte. A my jsme si na to zvykli. Teď už se dělají auta, že se vám třeba to auto nerozjede bez toho pásu. Nejenom, že to žve. Některé auta, ty starší, třeba jako mě, ten Duster, ten řval, aby by si vzal ten pás, ale některé auta se nerozjedou bez toho pásu. Jestli pak se snížil počet mrtvých při nehodách. Naprosto ne. To byl první krok k zotročování svobody, a ukradení svobody člověka a zotročování člověka. Jsou lidé, kteří tomu tleskají. Další věc. Když se kouřilo v hospodách, tak lidi, kteří byli zásadní nekuřáci, a měl jsem mezi takovými, mezi, mezi svými přáteli, dobrými přáteli, zásadní a zapříhazáhlé nekuřáky v dobách dávno minulých, tak když jsem se s ním chtěl někde setkat, tak jsem se s ním nesetkával v hospodě, abych, aby na, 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 načuchnul, ale šli jsme někam třeba si sednout do parku někde a já jsem u něj nekouřil, aby nebyl načuchlý, když mu to strašně vadilo. To samé, když jsem šel někam na oběd s dětmi, které samozřejmě jsem nechtěl vzít do zakouřené hospody, když jsme byli na veilety ještě, když byly děti malé dcery. No tak jsme si sedli ven, protože už tehdy byly v předzahrádky, když byly moje dcery malé. Byla to jenom vůle, ale byla to svoboda. Teďka se nás totálně zotročují. Totálně zotročují. Totéž s těmi s nesmyslnými rouškami. To bylo to s těmi nesmyslnými rouškami. Lékaři, a já mám známou, spoustu známých lékařů, včetně paní Soní Pekové, tak ti doporučovali nenosit ty roušky. Je to, je to, a říkala to úplně paní Peková, to říkala úplně jednoznačně. Člověk dýchá a vydechuje sajrajt. -right. Je to jako, jako kanalizace od, od, odpadní, výdechový, to, to, to dejcháme ven. V ty roušce se to zachycuje, zase to vdechujeme. Dítě to škodlivý. A navíc říkala paní Peková, doktorka a jedna z, řekl bych, z vědkyň, které o tom vědí, o těch věrech, řekl bych, že patří ke vědkyním, těm nej, nejodpovědnějším a nejvě, nejvědomnějším, která má nejvíc vědomostí o tom vůbec na světě. Takže ty roušky jsou asi jako, kdybyste chtěli chytat komáry, do e, plotu, zdrátěného plotu s těma velkýma okama. Ale my to jako debilové nosili. Pak si vymysleli, že nesmíme jezdit z okresu do okres. A místo toho, aby jsme tady dělali, dělali všechno proto, aby jsme, aby jsme ukázali, že my jsme tady doma, tak my jsme sklapili ocas mezi nohy, drželi hubu a seděli jsme doma na zadku. Protože jsme zvotročený, zblblý a zdegenerovaný. A člověk, který říká natvrdo pravdu, tak není u těchto těch, kterými tam nezvali ani nejmenovali, tak ten samozřejmě nemůže mít e, otevřené dveře. Mně to ale nevadí. a to, co píše Pepa Sostrovi, přesně to se děje. My přijímáme ty migranty, Dokonce jsem se dozvěděl, tady máme na vesnici ubytované Ukrajince na hřišti, v těch, udělali se ubikace se z těch šaten a vznikaly tam mezi těma dětma místními, když si tam chodili hrát, tak tam vznikly problémy. Bylo jim doporučeno těm českým rodičům, no tak tam ty děti nevoďte, choďte do to vedlejší hřiště. Tam ty Ukrajinci nejsou, ale oni jsou tady doma. Ty Ukrajinci ne, bude to ještě horší. Jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale, přeji pěkný večer. Mám více otázek. Máte v plánu opět někdy pozvat pana Konvičku? Nemám. A co takhle pana Romana Horkého ze skupiny Kamelot? Nechte, prosím, pozdravovat pana Baštu od posluchačů Svobodného rádia. Zdraví Lucie z Brna. E, to nechám, pana Baštu, pozdravovat ale víte, já nehodlám rozvát do rády a lidi, kteří se spronevěřili sami sobě. A to velice agresivním způsobem v době covidu. A to byl právě pan Martin Konvička i, i Petr Hampl. Já už bych se s těmi lidmi nedokázal bavit normálně, takže nebudu je zvát. Co se týče Romana Horkého, není vyroučeno, když na něj seženu někde telefon, takže bych ho klidně pozval. Tak teď jsem si chtěl vzít, teď někdo zvolal telefonem, tak jsem to chtěl zmačknout a než jsem si na návrh sluchátka, tak už přestal pán volat, tak si je nechám nasazené a vemu zatím další sms -ku. Vážený pan Kapale, děkuji za vaše skvělé pořady. Jenom malinká oprava. Premiér Sunak je hinduista. Přeji krásný večer, Jana Spardubic. E, takže děkuji za informaci. A teď se zeptám. Je paní Janos Spardubic hinduismus vlastní evropskému obyvatelstvu? Vznikl hinduismus na základě zkušeností tisíců generací? Nebo stovek generací? Nebo je to náboženství, které je zavlečeno do Evropy a bude se tady prosazovat? Já jsem přesvědčený o tom, že... Hinduisti, se, Hinduisti jsou mnohem lepší než muslimové, samozřejmě, to je, to, je, to je bez diskuze. Ale ať si vládnou ve svých zemích. Znáte, vážení, a to není jenom pro paní Janu, ale pro všechny, znáte někdo, prosím vás, jednoho premiéra, křesťana, který by byl premiérem v muslimské, hinduistické, buddhistické, a nebo další náboženství, jaké tam ty východní jsou v zemi? Ani v jediné. Ani v jediné. Ale my, křesťané, jsme tak, řekl bych, hloupí, že si necháme tato náboženství implementovat k nám a doplatíme na to. Jestli někdo znáte křesťanského premiéra v takovýchto zemích, tak mi to prosím napište. Protože já takového premiéra nevím, neznám. To též platí. Podívejte se, jak se staví v Evropě mešity. Třeba v Moskvě je největší Evropa na, největší mešita na světě. Protože tam je hodně těch, hodně těch muslimů. Víte někde, že by se stavěly křesťanské chrámy v muslimských zemích? Ani v jediné. Ani v jediné. To je ten rozdíl mezi muslimy a. Češtiany. Tak teď tomu telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Jirek Skalák z Vysočiny. Zdravím. vás, a všechny příznivce. Jo, taky jste bych chyběl v říkám, to měno tam není, bylo by to líto. A jinak bych se vás chtěl zeptat. Jenom mě tak napadly ty myšlenky, třeba jak jste mluvili o tom. Jak tady jsou nadělaný ty ohromné sklady těch marketů jo, a takových v třeba že by to mohla být i logistika, proto kdyby, jak snějí o tom rozdělení Ruska, nebo kdyby potom, jo, takže by se to všechno nechalo využít na skladování, nebo i, jo, prostě to jsou vlastně takový logistický místa, i ty velké obchodáky, i ty sklady jejich. Pak jsem chtěl, chtěl se zeptat, že, jak se říká o těch normách, tak jsme měli opravdu nejpříštější normy. Celý život jsem dělal potravinářství, jsem řezník. Jo, my jsme chodili státní kontroly, všechno muselo se Ano, sedět, ano, ano. A surovina to se vybíralo opravdu pečlivě, jo. A jistě, a tělo, když jste byl řezník, tak jistě víte, že se dělalo zkoušky poměru vody v mase. Ano, ano. Nesměla jo. tam být voda. Ne, ne, ne. Muselo to bylo to určitý množství a jak to bylo přes, nesměla se to uvádět uvádět jako šumka nebo takový, ano, ano tak je ano. to víc procent, tak to nemůže psát jako šunka, jo? musí tyhle ty toustový a takový nějaký nářezy, ale to není šumka, jo, prostě to musí mít určitý množství, jo. A chtěl jsem jinak říct o tom, že ty Rakušáci sem jezdili, mám kamaráda, bydle tadyhle u hraní s Rakouskem, tak ty hoteliéři sem jezdili s autama, brali si do kýblu saláty vlašský, hoteli grilované kuřata, jo, takže takhle to u nás bylo špatný, jo, abyste věděli. věděl. Já to no, vím, takže... to vím. No, já vím, že to víte, jo, <laughs> my jsme tak vývrstevníci skoro, <laughs> jo. No a jinak tě mrzí ty možnovský základny a tyhle ty vlastně jsme se vzdali všech těch nej... našich vymakaných nejlepších letišť a všeho. Ano, jo? ano, ano. To je ten náš přeborník na, na, těch migách na 29, to říkal, že my se zdáváme nejlepších míst. Jo. No jistě, že protože... I ty letiště, letiště i u vás, jak tam bylo, že jo? Tak to se všechno zrušilo a teďka hmm. i tam to chtějí zrušit. Protože, prosím vás, přeci kolonie nemá právo na to něco vlastnit. To musí všechno, co má cenu, vlastnit někdo jiný. Tak se to děje. Víte, já, já si myslím, že žijeme ve ohromném blázinci. To snad není to, co jejich rozhodnutí, který dělají. To je, to je na psychiatrii. To nemůže... To, to tam ty vlázy někde nějaký ty jejich skupině, komunitě vymýšleli, tak tohle to nevymysleli. To, co oni dělají. Víte, největší tragedie je, že to právě tyhle ti lidé, nekompetentní, tyhle ti no. lidé, kteří poslouchají jenom rozkazy proti lidům, proti národu, no. proti vlasti, takže jsme si je zvolili jako voliči. Vím, já je teda nevolil. Já, já. taky ne, já spousta lidí je nevolilo, no. ale většina ano. A většina vím... lidí volili ty prťavé strany, takže přes milion hlasů spadlo pod stůl. Tak co se divíme? když jsme to chtěli, ne? Ano, a já si myslím, že je spousta lidí, kteří to dál o tom nepřemýšlejí. Oni jenom vyslechnou ty média, jo, který jim nabízejí ty svoje věci, ale o se nezajímají, rozumíte? Oni, jo, pak je někdy, kteří se bojejí, třeba na hypotéky, mají zaměstnání, tak se be veřejně projevit, jo? Ale, ale to, to já chápu, ale volba no. je tálny tajná. Je, no. no zatím, jo? No, no přesně tak, zatím, zatím jo. Takže zatím největší, největší, já jsem se musel smát, kdyby to nebylo k Když ve druhém kole prezidentských voleb ti voliči Petra Pavla rvali, že nechtějí Babiše, STVáka a, a komunistu, jo? tak tam ano. nedali babiše, který byl u komunistů. On se tam dal jenom proto, aby měl moct být tam zahraničí. A zvolili tam kovanýho komunistu. Rozvědčíka. Kovanýho komunistu tam zvolili. A to jim nevadilo. Já nepochopím jednu věc, takovýhle člověk, který byl školený, aby nejvíc škodil, je yep, no. na tom měl školení a že on jde a teďka dává všade věnce těmhle těm lidem, kteří byli proti tomu, no. Rozumíte? No, to, ano, to je hrozný, protože říkám, že to je blázinec. To není normální tohle. Je to tak. A on, je tak, a on má takovou kůži, že prostě mu to je jedno, jde. Já už bych byl zalezlý někde a nikam bych nechodil, ale tohle to je hrozný. já, tak to jo. Se nemůžu, já, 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 to já, já, taky nechápu, no. Taky nechápu. se, pane Kapal. těším se, jestli teda budete dělat nějaký setkání. Já jsem v Žerovicích byl. Mm -hmm. určitě, určitě, to uděláme ještě letos. Takže přijedu za. Děkuji moc, rád vás tam uvidím. Pozdravujte doma. Dobře, naschledanou, díky. Naschledanou. Tak vážení, jdeme dál. Dobrý večer, přeji, pane Kapole. Pozdravuji také, pos, také posluchač, posluchače. Mrzí mě, že dnes nedorazil vážost a proto mám na vás otázku zcela mimo téma. Ve vaší knižce Ten Kulkovský svět píšete, že vás přezdívali z rzek. A to i přesto, že jste, měli, že jste měl hnědé vlasy, ale už nevysvětlujete dále důvod této přezdívky. Mě by zajímalo, jak jste tedy k této přezdívce přišel. Knižka je fantastická a můžu pouze doporučovat všem. PS. Včera zmiňované setkání posluchačů rádia je super nápad. Bohužel pro mě je to 800 km tam a zpátky. A jelikož mám zdravotní problémy s kyčlemi, byla by to pro mě taková cesta velice namáhavá a zatěžující. No pevně věřím, že setkání se uskut úspěšně uskuteční. Děkuji za odpověď s ústou Slavo z Komárna. Tak já jsem to tam, myslím, psal, ta, ta přezdívka, já, jsem, já mám světle hnědé vlasy a protože jsme v létě lítali pořád venku, tak mě ty vlasy vyšisovaly, takže když jsem stál a svítilo mi na ně sluníčko, tak ty hnědé vlasy byly vyšisované, že přes to sluníčko to vypadalo jako zrzavý. A tenkrát mi to, jsem stál nějak proti zapadajícímu sluníčku a ten můj kamarád tam koukal na mě, jak mi tam ta čupřina stála a říkal, dělo proč jsi se šupeně zrzavý, zrzku. No a už se to chytlo, jak to tak bývá, takže mě říkali zrzku, no. Takže to je to vysvětlení, protože jsem měl vždycky jako kluk vyšisované vlasy a ty, ty hnědé vlasy šisují proti tomu sluníčku do zrzava, jakoby. No ale zrzavej nejsem. <laughs> A i kdybych byl, tak by za to nemohl. A jsem rád, že se vám knížka Ten Klukovský svět líbí, protože to byl ještě. Víte, já se domnívám, že my jsme sice neměli takové vymoženosti, byli, měli jsme chudé rodiče, byli jsme chudí, ale to dětství, to dětství, ti dnešní, takové nemají a mít ani nemohou, protože my jsme měli nádherné dětství. A právě proto jsem napsal tu knížku Ten klukovský svět. Jinak všechny ty knížky jsou k dostání, stačí napsat na, na Studio Kladno, Martinu Dukátovi a domlojce. Němce. telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, srdečně zdraví Pavel od Jáholce. já jsem, že, eh, Už dlouho musím myslet na to, Kdysi v 93. roce, to myslím bylo, se tady uspořádala beseda s panem Miroslavem Dolejším. Určitě víte, o koho jde? Ano, ano, ano. To skutečně je studijní materiál, to, co on napsal. A já jsem se ty besedy měl tu čas zúčastnit a tenkrát jsem mu položil otázku, když vlastně se nastínila celá ta situace, kam to povede a co z toho jako kouká, tak jsem mu položil otázku, jestli s tím lidi můžou něco udělat. A on se na chviličku zamyslel a pak říkal, můžou, ale musí jít každý sám za sebe a všechny najednou. A nikdo to nesmí organizovat. Já jsem to dlouho nerozuměl, protože, protože, jsem si neuměl, že by tohle bez povelu šlo udělat. Ale pak mě došlo, že ta situace bude už tak tristní, že ty lidi prostě půjdou každý sám za sebe. Ale v tomhle tom národu už tomu dneska nevěřím. Ej, já, já, ještě stále je věřím v ten národ. Ještě jo. Ale ta moje víra už je asi tak třetinová oproti tomu, jakou jsem měl víru v tenhle ten národ, v jeho moudrost, jako, jako kolektivní, po druhé volbě Miloše Zemana, prezidentem. Ano. A teď už říkám, to asi jak třetinové. Nicméně, když si vezmeme do historie, tak se podívejme, jak vznikaly rebélie v pouvry revoluce. Třeba útok na Bastilu nebyl organizovaný. Ano, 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 ano. Jo, tam, tam vtrhnul jeden člověk, vykřikl, jdeme na Bastilu a DAF ho následoval. Spoltáně. Spontánně, ano ano ano. ano, ano. ano. Takže asi takhle, ale ono bez těch vůdců to nejde. Jako, no, já taky, no, pardon. Já tvrdím jednu věc. Lidi, kteří tvrdějí, že by tady mělo být bez politických stran, jo, by neměli být, tak říkám, prosím vás, tak tak tak, tak vznikne nějaký spolek nebo nějaká skupina lidí a bude fungovat Vždy. naprosto stejně jako ty politické stanice, je to jenom název. Ano, jo? ano. Přesně, tak, přesně tak. Takže musí tam být nějaké to, to vedení. A nebo další takový názor bláhové, nepotřebujeme žádné politiky, budeme si vládnout pomocí referent. Tak bych chtěl vidět, jak by se každý dvě hodiny psalo nějaký referendum, protože zákon musíte mít i na to, jestli je cena popelnic maximálně taková nebo maková přesně, To, jsou nesmysly tohohle. No. Just, uh, you know, No, to byla jenom taková douška, že jsem si na to vzpomněl. Ovšem fakt je tém, že ta analýza mě teda tenkrát odevřela oči, ale nejhorší ještě, já nechci být dlouhý. Ještě co je nejhorší, pane Kakle, je to, že ještě jsou, je strašná spousta lidí, před kterými když řeknu, že Havel byl Gauner který podporoval bombardování tamhle v Jugoslávii, tak oni by mě byli schopni lynčovat. To je, to je právě ten důvod, že už člověk ztrácí víru v to, že to, ta budoucnost bude trochu solidní. Přesně tak. Já takový lidi tak vidím. Je to, je to pravda. A jinak já tu knížku od pana Miroslava Dolejšího mám, ale nesmím ji číst v rádiu, protože to podléhá autorským právům vydavatele. Ano, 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 ano. No, takže já ano. jsem si přečetl, a je to. Víte, já tam. Z... Já jsem se nikdy s panem Dolejším neměl čest tu setkat, ale mám kamaráda Karla Janka, taky tady vystupuje, který se s ním kamarádil a pravidelně se stýkali, tak říkáš, že to byl skvělý chlap. A užil no, si svoje. Užil. Dlouho nám trvalo, než, než jsme ho přiměli k tomu, protože to byl člověk, který byl 13 roku za komuž. ano. Vlouzený, ano a dlouho nám trvalo, než nám naznačil, jak jak to vlastně v tom komunistickém lágru se uh, schodilo. A on jenom takovou doušku uh, říkal, že třeba šlo se na vycházku a bachař se bral čepici a zahodili, a když přišel bez čepice, uh, tak z toho byla nějaká díra a když se rozběhl pro tu čepici, tak byl zastřelený na útěku. Um, a to byly, tohle byly politické lágry. Jo? A když um, um já jsem čet Havlový dopisy Olze, abych měl obrázek ze všech stran. A když jsem se tam dočet, že on si tam psal o americké cigarety, já, no, to už jsem nadskočil, to už jsem s tím fláka, to už jsem věděl, že, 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 že to je... Nejenom to, je. Ne jenom to, to je on, si, z druhé strany. on si nechal posílat v obědy nebo večeře od Zlaté husy. Ano, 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 ano. Víte, můj táta byl v Jáchymově a vyprávěl, vím, vím. vyprávěl. Takže já vím, že ten fešářský kriminál, který měl Havel, takže ten byl nařízený těmou komunistickou věrchuškou, Jistě. protože to byl jejich člověk. Ano, ano. S tím se už dopředu počítalo na tuhle ano, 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 To říkal právě pan Dolejší taky, že v, tom, v politice se nic neponechává spontánnímu vývoji, ale je to všechno 30 roku dopředu naplánované. Dneska jsem o tom hovořil, co se týče potravin tady taky. Ano, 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 ano. Já nechci už zatvářit, aby se dovolali jiní. Moc přeju hezký, pevný zdraví a ať se vám daří všechno, na co šáhnete. Je, Pozdravujte i paní Sonu Zikmundovou. Jo, já budu. Ostatní. Děkuju. Na A dobrou noc. Dobrou noc. Tak, jdeme další sms -ku. Dobrý večer, vážený pane kapole, jsem vždy nadšená z vašich pořadů. Děkuji. Můj dotaz na, vás, na váš názor dnes směřuje k následujícímu. Myslíte, že pokud ano, bude nuceno v horké kampani po tlaku veřejnosti přiznat, že by se po volbách mohlo spojit s eventuálně s Mohlo by to vést k masivnímu odlivu voličů ano? Nemohla by zde pak být naděje, že tito naštvaní voliči by volili SPD, jelikož pak by už jim zbývaly jen stany pěti demonice, což by nechtěli. Co si o tom myslíte, i když je to na to ještě brzy? Děkuji a přeji mnoho sil. Zdraví paní Martina Bémová. Paní Bémová, politika se dělá tak, že se do poslední chvíle bude říkat, že se nemůže spojit ANO s ODS pro naprosté názorové rozdíly. A budou to veřejně deklarovat, i když se po tajmu budou scházet a budou kout pikle. Nedávno jsem četl v novinách, že vůbec ne, od, od, ze strany ODS, myslím, že to napsal Vystrčil, i když tak to je takový tajterlik, i když je předseda Senátu, že nepřipadá v úvahu, aby se, aby se v podstatě paktovali ODS a ano. A já přitom vím z kuloáru sněmovny, že se tam s fialou schází občas babiš. Jo? tajně a jednají spolu. A nejenom to, i další z těch jejich vrcholní představitelé. Takže, paní eh, paní eh, Martino, určitě by do poslední chvíle, protože koalice se správně tvoří po volbách, a já jsem přesvědčený o tom, že do poslední chvíle půjdou proti sobě a nakonec se uvidíte, že se nakonec spojí. Protože jsou oba dva stejným způsobem, teda odběry ty partaje, stejným způsobem zaměřen. Takže proti sobě určitě budou a nebudou. budou na tom vydělávat oba dva. Tak jdeme dál. Zdravím do studia. Když si vezmu to naše zemědělství, tak katastrofa. Před deseti lety jsem jezdil kamionem komodity. Řepku, obilí, kukuřici a tak dále. Několikrát se mi stalo, že jsem v Česku naložil slunečnici, obilí a tak dále. A když jsem byl do Rakouska nebo Slovenska na vykládku... Tak tam čekal kolega, kolega s jiným kamionem. To, co jsem vyložil, tak jemu naložili, dostal nové papíry a jel zpátky do České republiky. Vše se převáží jako kočka, koťata a na každé fůře vydělává několik společností, a proto se to po všechno prodražuje. Další případ. Po každý rok jsme vyváželi jeden statek na Jižní Moravě. Vyváželi jsme kukuřici do Rakouska. Hala velká jak fotbalové hřiště. A kukuřice nahrnuta ve výšce asi 4 metry. Vozilo se to přes nějakou firmu. Když jsem se ptal technika, proč to neprodávají sami, tak, že by měli větší zisk, tak odpověděl, že oni od státu nedostanou vývozovou listinu. A proto to musí přeprodávat přes ty, kteří mají na úřadech známé a dávají obálky, aby tu vývozovou listinu dostali. Nebo jsem třeba na Slovensku nakládal řepku do České republiky a na papírech se mi napsáno, že to bylo nakládáno a vypěstováno v Česku. Mraky takových případů. Je to hnus. S pozdravem Aleš Maurer ze Znojemska. Pane Aleši, máte naprostou pravdu. Mně se ozýval uh, taky jeden kamionák, a teď si představte, že on tady naložil, měl chladák a naložil tady z jatek kvalitní české vepřové maso, odvezl to do Německa, do masokombinátu, tam to kvalitní české právě zabité vepřové maso vyložil, naložil tam německé deset let staré hluboce zamrazené vepřové maso a vestl zpátky do České republiky, a tady se to rozváželo po těch supermarketech. Takže takhle se to taky dělalo. A navíc měl jsem kamaráda známého, to byl velkostatkář, který měl smlouvu s jediným supermarketem, jedinou firmou, tedy Globusem, který má vlastní jatka tady v Letňanech a proto taky ten Globus v Letňanech je vyhlášený svým nejlepším masem. Protože si to sami sami si to tam zabíjejí. No a ten mi říkal, to též, On mu prodával, aby vydělal samozřejmě, tak prodával i živá prasata do Německa a ten kamion potom vyčistili tam, vy, vy to, a vez to maso zpátky, to staré. A dokonce mi říkal, že v Německu vykládali v přístavech z Argentiny hovězí maso, které bylo 15 let zmražené na 50 stupňů a to převážili v těch chladějících lodích a tady se to potom prodávalo za šílené peníze jako pravé argentinské hovězí. Takhle to s námi tady ty globalisti montujou. A proto je to všechno tak drahý, máte pravdu. Tak tak podobný, další poslední jsem dneska, už hodně hodin. Dobrý večer, pane kapale, podobný zážitek jsem měl krátce po revoluci 89 ve Znojmě. Při návštěvě prarodičů, jak rakouští cukráři z Vídně skupovali máslové dorty ve znemských cukrárnách. Dokonce to šlo tak daleko, že když si dorty předem neobjednali, tak jim je cukráři neprodali. Zrovna to bylo v době, kdy... Eh, kdy Rakousko kritizovalo naše mléko, Tomáš Vysočiny. Další případ, jak nás tady po té 90. roce vykupovali, ano. Tak moc zdravím, chtěl bych se zeptat, zda také pozvete Marka Obrtela. Má rozumné názory na Unii, na to. Moc díky, jste bez vás, Zdeněk Praha. Pane Zdenku Marka Obrtela jsem zval minimálně pětkrát, ale Protože se rozešel, ODE, PSPD se stavilo za ty jeho, tu jeho národní domobranu, a, nebo zemskou domobranu, ne národní domobranu. A ono to v tom zákonu nějak nevyšlo. On se rozkmotřil z SPD, pak nakonec kandidoval za volný blok a od té doby ke mně nechce jít do vysílání. Já jsem mu nikdy nic neudělal, ale on se tehdy urazil, protože na mě na něj nadával. U mě v rádiu na něj zprostě nadával uh, Martin Koler. A já jsem, když jsem mu to říkal, potom jsme se viděli, tak já říkám, ale to říkal Koler, ne já, to je jedno, ale u vás v rádiu. Takže i mi to líto, ale Marek Obertel u mě nechce vystupovat. Takže, vážení přátelé, máme 9. hodinu, já se s vámi musím rozloučit. A znovu se omlouvám <coughs> za pana Velebu, který, jak říkám, dneska jsem se dozvěděl, včera byl na vestavu, že by to ani nemohl sdělit. Včera z toho vedra skolaboval. No a tak holcem musel udělat pořád sám. Ode mne je to všechno a budu se těšit zítra, kdy by tady měl být. Já se to hned podívám, protože už k zítra od 19. hodiny by tady měl být Petr Marček, protože zítra už je čtvrtek, takže bude to velice zajímavé s panem Marčekem se bavit o tom, co se děje na Slovensku. Je to ode mne všechno, mějte se moc hezky a přeju krásnou dobrou noc.